František Kupka žil mezi lety 1871 až 1957. Je to český malíř, ilustrátor a karikaturista světového významu. Jeho práce jsou zastoupeny v Museum of Modern Art v New Yorku, v Muzeu Guggenheim, v Centre Pompidou v Paříži, ale samozřejmě také v Národní galerii v Praze. František Kupka byl průkopníkem abstrakce a většinu svého života prožil ve Francii. František Kupka se narodil v malém městečku ve východních Čechách. Již velmi záhy projevoval velký talent, a tak na přímluvu rodinného přítele mu bylo umožněno studovat na Akademii výtvarných umění v Praze. Po několika letech odchází studovat na výtvarnou akademii do Vídně, kde se věnuje nejen malbě, ale studuje i filozofii, východní náboženství, spiritismus a zajímá se o mysticismus. Ve Vídni se také seznamuje s dánskou módní návrhářkou Marie Brínovou, která se stává jeho přítelkyní. Společně dokonce podniknou cestu do Dánska. Kupka v roce 1896 se stěhuje do Paříže. Krátce na to umírá Marie Brínová a odkáže mu malé dědictví. Díky tomu si Kupka mohl pronajmout ateliér na Montmartru. Nicméně začátky nebyly snadné. Živil se převážně jako ilustrátor pro satirické časopisy. Kupkova tvorba prošla výrazným vývojem. Od symbolismu až po abstraktní malbu. Právě v symbolistním duchu tvořil na přelomu 19. a 20. století a z tohoto období je i obraz Balada a radosti života z roku 1901 až 2. Jsou na něm znázorněny dvě ženy, velmi nespoutané a živočišné, jak jedou na koních. I koně jsou neosedlané a dokonce ani nemají uzdu. Ženy se vyhřívají v zapadajícím slunci. Jedná se o konkrétní postavy, o dvě lásky Františka Kupky. Žena s blond vlasy je dánská návrhářka Marie Brínová, v té době již zesnulá. Bruneta je francouzská modelka Gabrielle. Kupka tímto obrazem chtěl vyjádřit radosti života, pocit štěstí a blaha. Na zadní straně obrazu je přípis, kde je zmíněna Epona. Jedná se o oblíbenou bohyni keltské mytologie, často zobrazovanou jedoucí na koni. Kupka v tomto symbolistním obraze tak prolnul svůj osobní příběh s keltskou mytologií. Obraz Amorpha je výsledkem Kupkova dlouhodobého směřování od předmětné k abstraktní malbě. K tomuto obrazu vznikla celá řada přípravných studií. Z nich víme, že Kupka pozoroval svoji nevlastní dceru André, jak v ruce drží červeno-modrý míč a hází si s ním. Kupku nejvíce zajímala trajektorie pohybu a jeho dynamika. Kupka stírá rozdíl mezi zobrazeným námětem a pozadím, autonomní realitu. Podařilo se mu propojit prostor a čas v jediném obraze. Název Amorpha dvoubarevná fuga může odkazovat na dílo hudebního skladatele Johanna Sebastiana Bacha. Kupka sám v jednom interview uvedl, že chtěl vytvořit výtvarný ekvivalent Bachovy fugy. Tato práce zcela zásadní pro abstraktní umění byla vystavena již v roce 1912 na podzimním salonu v Paříži.